Zdravím. Chtěla bych vám zde uvést pár anime, která si třeba můžete pustit s kamarádem, který se vám posmívá, že nejíte maso, nebo tak něco. Nejdřív chci ale říct, že člověk nemusí být vegetarián, pokud mu záleží na životě jiných tvorů. Můžete klidně jenom omezit svoji konzumaci masa. Představa, že buď je mi to jedno a jim každý den, nebo nejím vůbec žádné, je předpotopní. Lidské tělo stejně nepotřebuje maso každý den a je zdravější ho nejíst každý den. Dobrá. Prvním seriálem je Promised Neverland, nebo česky Zaslíbená země nezemě. Je to o dětech, které jednoho dne zjistí, že sirotčinec, ve kterém žijí, je ve skutečnosti farma na lidské maso. Celá první série je psychotriller, ve kterém se skupina dětí do 12 let snaží zjistit, jak přechytračit svoji opatrovnici, která je vychovala a tudíž o nich ví všechno. Pokud vás první série zaujme, tak si ale druhou sérii vůbec nepouštějte. Viděla jsem ji a je to jen strašně podřadná verze mangy, která za to přečtení aspoň stojí. Myslím, že síla tohohle anime v tématu vegetariánství je v tom pocitu lapenosti. Ta paralela s farmami na maso. Ta hrůza z pocitu, že člověk, který vás vychoval, kterého jste milovali, který pro vás byl matkou, je ten samý, který vás a vaše sourozence odvede jednoho dne na porážku. Dalším seriálem je Beastars. Odehrává se ve světě antropomorfních zvířat, kde zabít zvíře nebo pozřít jakékoliv maso je nelegální. Je vysvětleno, že masožravci nemusí jíst maso. Stačí mít správně vyvážený jídelníček s dostatkem živočišných produktů. Bohužel ale v masožravcích přetrval pud zabíjet, který je někdy ovládne a oni zabijí a sežerou nebo téměř zabijí třeba svého spolužáka, navzdory jejich morálce a svědomí. Je pochopitelné, že potom často neskutečně psychicky trpí. Pak jsou ale zase tací, pro které je pojídání masa jen jejich přirozenost, kterou je v pořádku naplňovat a nikdo by se za ní neměl stydět. Tady mě zase oslovilo to rozebírání psychologické povahy stravování, rozporu mezi tím, k čemu mě mé tělo nabádá, co by bylo příjemné, a tím, co vím, nebo myslím, nebo aspoň věřím, že je správné a morální. Třetím anime je to Kyo Ghoul. Odehrává se ve světě velmi podobném tomu našemu. Až na to, že v něm žijí ghoulové. Vypadají jako lidé, ale jsou mnohem silnější a obecně mají různé overpowered schopnosti, kvůli kterým proti nim obyčejný člověk nemá šanci. Co je ale nejpodstatnější je, že k přežití potřebují jíst lidské maso. Rozkol je tam podobný jako u Beastars. Někteří jsou pacifisti a snaží se živit jen pozbíranými mrtvolami sebevrahů, jiní se třeba vyloženě přežírají. Osobně doporučuji spíše mangu než anime, obojím jsem si prošla. Tenhle seriál mě v podstatě vhodil do pozice lovené zvěře. Jenže na rozdíl od Promised Neverland, tohle je ve světě, který je tak moc familiární, jak jen to jde. Plně klidně bych tam mohla žít, můj život by byl stejný jako teď. Až na to, že mě nebo mé blízké by mohl kdykoliv sežrat někdo, kdo to maso třeba ani nepotřeboval. Čtvrtým seriálem je Attack on Titan. Odehrává se ve světě obydleném titány, jejichž jediným smyslem existence je zdá se požírat lidi. Tohle anime mě osobně až tak nezasáhlo, co se týče vegetariánství.
protože tam právě nebyla žádná psychologie titánů či morální dilemata. Ano, sice žerou lidi, ale mohli by je klidně střílet a příběh by se vlastně nezměnil. Minimálně tohle platí pro první sérii, nebudu spoilovat. Na druhou stranu dokážu pochopit, že na někoho víc zapůsobí ta hrůzyplnost, jakou Attack on Titan vykresluje bytí honěnou a požíranou zvěří. Pátým a posledním seriálem je takový spíš bonus, protože se tam ono téma vlastně téměř neřeší. Je to Scissor Seven. Zaujal mě jeden díl, který je backstory pro jednu z hlavních postav, která je mimo jiné mluvící modrý kohout. Ukazuje život slepic uvězněných v kurníkárně a jejich zoufalé pokusy přežít. I když to byl jen jeden díl, docela mě zasáhl. Seriál jinak doporučuji, prostě protože stojí za zhlédnutí. Už protože je úplně jiný než typické anime, ať už po vizuální stránce nebo atmosférou, kterou mi připomínal americké seriály namixované s asijskými prvky. Je jiný i tím, že je to čínský seriál. Asi druhý, co jsem kdy viděla, takže i ten jazyk mě tak trochu vytrhl ze stereotypu japonských anime. Taky zajímavě kombinuje dětem přístupnou odlehčenost s temnými prvky. Trochu jako Pompoko, ale ne úplně. Asi bych měla říct, o čem to je. Hlavním hrdinou je kluk Seven, který trpí úplnou amnézií a stará se o něj kohout Daibo, který ho přiměje, aby se stal nájemným vrahem, protože by jim to mohlo vydělat víc než stánek s polívkou. Seven má totiž schopnost telekineticky ovládat nůžky a proměnit se v cokoliv. Problém je v tom, že za prvé má dobré srdce, což se fakt hodí na pozici zabijáka, za druhé je hrozný nemehlo a za třetí ostrov, na kterém žijí, se tak trochu hemží osobami s nějakou temnou minulostí, které se tam přišly schovat, takže nikdy nevíte, která babka skrývá nějakou superschopnost. Já vím, že je divný, že zrovna o Scissor Seven mluvím nejvíc, jenže všechny ty seriály, co jsem doteď vyjmenovala, většina lidí zná, ale o tomhle jsem téměř nikoho neslyšela mluvit a přitom je hrozně fajn. No, možná je to tím, že je z Číny, ale je na českém Netflixu, takže by měl být známější. No nic, to bude prozatím vše. Loučím se.